Vůbec největší zážitek minulý sezóny byl pro mě rozhovor s manažerem Arsenalu Mikelem Artetou. O tom, že budu mít možnost promluvit s takovouto osobností, jsem se dozvěděl vlastně relativně na poslední chvíli, což bylo daný tím, že Premier League uvolnila ten jeden časový slot pro tento rozhovor zrovna nám a věděli jsme to vlastně necelých 24 hodin. Oznámil mi to šéf Jirka Hošek, že dostanu tuhle příležitost. Já jsem v rámci pondělí měl hodně práce s Fantasy Show, takže jsem okamžitě pověřil našeho nejlepšího rešeršistu na Arsenal Viktora Freisingera. Kluci se na hřišti rvou jeden za druhého, chápou své role. Ještě večer jsme se společně dali dohromady, zavolali jsme si, projeli jsme jednotlivé otázky a já jsem vlastně měl tu možnost potom druhý den ráno už se věnovat čistě té přípravě na rozhovor, ke kterému došlo v brzké fázi odpoledne. A v tu chvíli už jsem se snažil jenom si to nějak sesumírovat a zamyslet se nad tím, na co se ho třeba všichni ptají a zkusit se trošku odlišit. Fotbal je nevyzpytatelný. Když se zamyslím nad svou kariérou, zažil jsem několik vzácných reunionů, znovu shledání. Myslím, že hlavní krása fotbalu spočívá v tom, že píše působivé příběhy, které byste rozhodně nevymysleli. Když jsem viděl Mikela Artetu, jak dělá rozhovor s jednou asijskou reportérkou, připadalo mi, že ho to moc nebaví, že je možná malinko otrávený a přemýšlel jsem, jestli je to tím, že se ho ptala na, řekněme, více klišovité otázky, tak jsem si říkal, že musím začít něčím pozitivním a něčím, co je čistě naše. A začal jsem tedy Tomášem Rosickým. Tomáš je skvělý člověk, byl to samozřejmě i fantastický hráč. Myslím si, že ho vzpomínka na jeho bývalého spoluhráče a pořád ještě velkého kamaráda dost potěšila a rozzářila. A pak jsme přešli i k taktickým prvkům a k něčemu, čím si myslím, že ten rozhovor možná byl trošku specifický. A ukázalo se druhý den ráno, že ten rozhovor opravdu asi zajímavý byl, protože tím, že jsme od Premier League dostali jako oficiální rozhovor, tak bylo možné, aby si ho přebírali různé televize. A já druhý den ráno přišel do redakce a najednou vidím na Twitteru Sky Sports, jak rozebírají jednu konkrétní odpověď Mikela Artety z našeho rozhovoru. Začalo to už v Barceloně. Ve formaci 3-4-3 jsme hráli takzvaný diamant, kdy se jeden krajní obránce pravidelně vztahoval do středu. Následně jsme něco podobného mohli vidět u Bayernu Mnichov, kde to Pep zkoušel s Filipem Lámem. V Manchesteru City jsme na tom dál pracovali s dalšími hráči. Jako fotbalový manažer nechci žít v izolaci, rád se inspiruju ostatními kouči a sporty a neustále přemýšlím, jak různé herní principy vylepšovat. Musím se přiznat, že mi to přišlo naprosto neuvěřitelný, když jsem viděl ty ohlasy, když jsem viděl to, že Sky Sports vlastně ohodnotila práci dvou mladých kluků, pořád ještě začínajících novinářů a samozřejmě i práci celého týmu tady, protože jsme tu důvěru dostali a protože jsme měli vůbec tu možnost s Mikelem mluvit. Musím říct, že je to obrovské zadosti učinění, ale hlavně obrovská motivace do další práce, do další sezóny, protože to dělání rozhovorů mě neskutečně baví. Děkuju vám.